Smrt. Taky se na ní tak těšíte? Někdo umře na stáří ve spánku jako naprostý alko, někdo svěří řízení ženě jako naprostý simp a někdo je mrtvej uvnitř už od narození jako já. Samozřejmě bych to mohl skončit prokárnou ve 27 jako basic noob, ale to bych se neocetl na Wikipedia seznamu neobvyklých smrtí. Objevil jsem ho díky PewDiePieovi a musím říct, že naprosto insane. Právě proto bych se s váma na ty nejbizarnější smrti chtěl dneska podívat, protože nic není větší sranda než mrtví lidi. Imagine, že umřeš jenom proto, aby se pak za 20 let později jste vydělal 20-letý ten z dětského pokojíčku. Jsou tam stovky men ze všech možných období, se kterými bych strávil hodiny. Takže v tomhle tom videu se zaměříme na antický smrti, nicméně vynechám nudný a přehnaně brutální. Pač umírat 17 dní na červy je sice neobvyklý, ale jestli vám to přijde vtipný, tak byste neměli hledat videa na YouTube, ale psychologa. Zeuxis patřil k jedním z nejvýznamnějších malířů své doby a říkalo se o něm, že jeho malby jsou tak realistický, že se k ním slítají ptáci, aby si pochutnali na hroznu. Mezi jeho absolutně nejznámější díla ale patřily malby bohů, které se mu staly osudný. Jednou se mu totiž nabídla stará babka jako modelka pro obraz Afrodity, bohyně lásky a krásy. A Zeuxis souhlasil čistě s trolem. Když ten obraz dokončil, tak se začal sám tak strašně utávat nad tím, jak je na tom obrazu hnusná, až to nedal a prostě před ní umřel smíchy. Imagine, že jsi holka a bude se ti tak moc vysměje, až před tebou na ferovku skape. Takže nejhorší, co může udělat, je říct ne. Jestli jste někdy chodili do školy, tak vám něco říká jméno Pythagoras. Jo, přesně ten Pythagoras s pranýma trojúhelníkama. Zatímco ve škole vás ale naučí nějaký lame keci o geometrii, je jedna věc, co vám nikdo neřekne. Pythagoras nesnášel fazole. A když říkám nesnášel fazole, tak myslím, že ty skutný dětky nemohl vystát. Jednou po Pythagorovi šli vojáci s mečema a protože byl podobně nařachaný jak průměrný loukař, tak se jim rozhodl utíct. Skoro se mu podařilo se jich zbavit, dokud nedoběhl k poli s fazolem. A tak si řekl jak fazole a radši, než aby nima proběhl, zastavil a nechal se doběhnout a zabít. Okej, naprosto respektuju commitment, ale... WTF, brácho. Týpeček doslova prohrál proti fazolí. Drakon, nebo taky Drako, byl týpek, který jako první tvořil zákony pro starověký Atény. A byl to asi moc milý týpek, páč většina trestů podle jeho zákonů byly smrt. A to třeba jenom za krádež jablka. Podle jeho vlastních slov si malí zločinci zasloužili zabít, a protože pro větší zločince nezvládl myslet horší trest, než je zabít, tak se rozhodl taky zabít. A tak se asi nemůžem divit, že byl mezi lidma zatraceně oblíbený a všichni ho zbožňovali. Ale důkaz, že si vždycky mohl stát za pičku, ale lidi tě budou milovat, když se jmenuješ Drake. A lidi ho milovali tak strašně moc, že když se jednou objevil v divadle, tak ho lidi začali obklopovat dárkam. Začali po něm házet tolik kabátů, klobouků a jiných hadrů, až ho zavalili a borec se pod absurdním množstvím oblečení udusil. V každém případě borce zabila hromada čepic a byl později pohřbený ve stejném divadle. Charondas byl řecký zákonodárce, který řekl, že kdokoliv si přinese zbraň do lidového shromáždění, bude popraven a to bez výjimky. A když říkám bez výjimky, tak myslím bez výjimky. A tak když jednou přiběhl ve spěchu do shromáždění, tak se zastavil, všiml si, že si omylem za pasem zapomněl nůž a řekl jen kurva, tak co no. Ten samý nůž vytáhl a na místě se ním před všema ukončil. Protože omylem porušil svý vlastní pravidlo, tak prostě zandal seppuku. Respektuju, protože borec si prostě stál za svým slovem a jak říkám, commitment musíš cenit. By the way, jsi doslova poslední člověk, který neodebírá tenhle kanál a přece nechceš být vynechaný a na dobro zničit šanci, že neumřeš sám. Jestli nedáš odběr, čornu tvojí mámě kreditku a pošlu z ní všechny prachy jako donate Alienovi, který se bojím, že jí to dalších 15 let nerefundne. Heraklejtos byl řecký filozof, který si jeden den probudil celý oteklej. S postupem ní se to jen zhoršovalo a tak se pokusil vyléčit tím, že se celý pokryl kravýma hovkama. Ne, netuším, proč jsem myslel, že to bude fungovat. Místo toho ten hnůj přilákal divoký psy a roztrhali ho na srad. Aeschylus byl stejný jako basic český streamer. Plešatej. A to tak skupeně plešatej, že si jeho hlavu spletl pták s kamenem a hodil mu na ní z vejšky želvu, aby ji rozlouskl. Místo toho rozlouskl Aeschylovi hlavu. A aby to nebylo málo bizarní, tak důvod, proč seděl jen tak venku, bylo, že mu mělo být údajně předpovězeno, že zemře tak, že mu na hlavu spadne dům. A na druhou stranu želvý krunýř je v podstatě dům. But hey, that's just a theory. To die.
Empedokles byl řecký filozof, který mu tak trochu jíplo a začal si myslet, že je nadlidská bytost. V podstatě měl podobný god komplex jako Kubinka. Všem to bylo ale tak nějak upele a tak se rozhodl, hej, víte co, vy low elo srdky, já jsem nesmrtelný bůh a klidně to dokážu. Jak? Takže vylezl na skutečnou aktivní sopku a skočil do ní. Vím, že vás to všechny strašně překvapí, ale zemřel. Sofokles byl jeden z největších a nejznámějších řeckých dramatiků, co napsal například krále Oidipa. Víte ale, jak zemřel? To nikdo. Ta věc je, že existují tři různé verze a každá z nich je insane. Porec se buď udusil na nezralém víně, nebo umřel radostí z toho, že se lidem líbila jeho hra, a nebo umřel udušením kvůli tomu, že četl nahlas knížku a nedělal mezery na nadechnutí u interpunkce. Ať je to jakákoliv možnost, tak má ode mě Sofokles obrovský W a doufám, že to pocení. Antifanes byl komik, který umřel, když po něm hodili hrušku. Nevím, co víc mám dodat, borec nemá ani českou stránku na Wikipedii, takže asi tak moc lidí zajímá nějaká hruška, dneska jsou in jenom jablíčka. Hruška, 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 hruška. Filitas byl řecký učitel a hlavně skutečný nerd, páč se jednou tak intenzivně učil, až se nechal uníst časem a vyhladověl. SNS, ale umřít kvůli škole je jedna z nejvíc lém věcí ever. Zénon Skytie byl řecký filozof a taky zakladatel stoicismu, což je jeden z nejdůležitějších směrů filozofie. O jeho smrti se vypráví, že jako stařec vyšel z domu, kde zakopl a zlomil si palec. Takže se obrátil k nebi, zakřičel: už jdu, proč mě ještě voláš? A pak zadržel dech tak dlouho, dokud neumřel. Říkej si, co chceš, ale tomuhle já říkám zatraceně bere smrt. Chrysippos ze Soloi byl řecký filozof a další člověk na našem listu, který umřel smíchy. Jednou totiž narazil na osla, který žral fíky. Začal z toho uchtrpat smíchy, až nakonec vykřiknul: dejte tomu oslovi někdo trochu vína, ať to zapije! A toho rozesmálo tak skutečně moc, že z toho skapa. Upřímně mi na oslovi, co žere, nepřijde nic vtipnýho, ale po to vtipnější je ta smrt. Porcia Catonis byla dcera římského vojevůdce a nadprůměrně vzdělaná žena. Takže dává smysl, že si řekla, že budou rozžavený uhlíky mega chálka a rozhodla se je sežrat. Zkuste hádat, jak to asi dopadlo. Claudia Druse zabila hruška. Ano, skupená hruška strikes again. Hruška! Borec si hrál s hruškou, že ji házal do vzduchu a snažil se ji chytit do pusy. Bohužel neměl sakovací schopnosti tvý mámy, a tak když ji chytil, tak se na ní instantně udusil. Tady vidíte, děcka, nejste hrušky. Hruška! Svatý Vavřinec byl za svoji spouru odsouzen k trestu smrti upečení. Během toho, co ho ale pálili na grilu, tak jokoval s mučiteli: už mě otočte, na téhle straně jsem hotovej. Díky čemuž se stal oficiální patron kuchařů a i komiků zároveň. A jako poslední tu máme Valentiána prvního, který ho tak strašně sekli velvyslanci z jiných zemí, že na ně tak moc vřískal, až dostal infarkt a odpadl mrtvej na ulici. Ještě že mě neživí jenom to, že musím řvát a nadávat. Jestli tě video bavilo, budu mega rád za like, odběr anebo jakýkoliv sdílení. Ať už ho pošleš kámošům, hodíš si ho na story, což ti dost možná i přesdílim, anebo se bizarně odnežiješ. Vidíme se zase další čtvrtek a já už děkuju všem mým členům, bez kterých bych nemohl fungovat.